Na začátku byl nápad, myšlenka uspořádat něco takového. Já čekám, že se naučím nějaké nové trendy v oblasti boje s lesními požáry. I'm here at this event because I was asked to help come support as an international trainer to enhance fire management capacity in this context in this country. And it's of course also inspired off of other trainings, other events in other countries. Being here in the Tech Wildfire Academy has been a great opportunity in order to share what we know about wildfire risk and wildfire science and world. Mají možnost si vyzkoušet jeden z možných způsobů, jak bojovat s nimi požáry. No a v neposlední řadě navázat nová přátelství, sdílet s ostatními ty zkušenosti. Takže asi toliko. Dříve či později se dostaneme do situace, kdy budeme mít méně a méně vody. V náročném terénu pracují s malými čerpadly, dopravují vodu na vrchol sjezdovky. Je to fyzicky velmi náročné, ale opět jde nám o to, aby jsme co nejvíce navodili reálnou situaci. Ti hasiči jsou ohroženi a je potřeba, aby se uměli v této situaci správně zachovat a ukrývají se do takových speciálních shelterů, plachet, které je mají uchránit a vlastně v reálu přes ně přejde ten požár a oni by potom měli vylézt ven a být v pořádku. Je to taková hra s nervy. Třetí stanoviště to je práce s ženými nástroji. Ten ženýmní nástroj se jmenuje Gorgy. Chlapi se tady, a vlastně dámy, protože tady máme i dvě dámy, tak se tady učí pracovat s těmi nástroji, jaká je taktika použití, učí se odříznout linii požáru. Určitě bylo super, že jsme mohli prakticky pracovat jako s reálným ohněm. Čtvrté stanoviště je pro změnu práce s tlumnicemi. V Česku si troufnu tvrdit, že jsme to nikdy moc nepoužívali a vlastně nevíme, jak to uchopit a jak s tím pracovat. Poslední stanoviště to je řekněme heliskyt, speciální hasební modul, který lze použít v podvěsu vrtulníku. Ti hasiči do těch špatně přístupných prostor přijdou, postaví si to zařízení jménem heliskyt, vrtulník mezi tím dokáže bambivakem doplnit vodu na 3000 litrů a ti hasiči jsou schopni v tom terénu fungovat neomezeně dlouhou dobu a mají vlastně po ruce všechno, co potřebují. Tak já musím říct, že v první řadě to předčilo mé očekávání, opravdu, jelikož je to teda nultý ročník, musím přiznat, tak jsem trošku byl k tomu skeptický, ale opravdu je to tady perfektně připravený, líbí se mi zázemí, líbí se mi ve finále všechno, co vlastně tady pro nás je připraven.